Dobrý den, dámy a pánové, to jsem zase Hacilop a dneska to bude názor na Míšu z Míšovy šílenosti. Takže, hodně lidí říká, že Míša je opravdu naprostý kokot. To já to vidím naprosto jinak. Míšovi je 9 let a na jeho 9letý věk to zvládá opravdu hodně. Například má svůj server a vám, když byl 9 let, taky jste nebyli úplně nejnormálnější lidi na světě, jako jste třeba teď. Prostě zkrátka, to je můj názor. Pokud máte odlišný názor, tak určitě napište do komentáře. A nezapomeňte na důvod. Hlavně napište důvod, protože to je to nejhlavnější, aby jsem viděl, jo, třeba jsem to řekl špatně, anebo ne, třeba jsem to řekl dobře. Takže, já teď tady dávám místo tady Felixovi. Pojď. Který vám řekne jeho názor. Takže je to na tobě. No, já ti tady otvám do záběru. Takže mluvíme o Míšovi, že ano. No, tak co já bych asi řekla tak na Míšu. No, tak jako Míša začala se točit před pár měsíci teprve. A hned co jsem se podíval na jeho první video, tak jsem si říkal, že on vypadá jak debil. Ale jeho videa, ta jeho tvorba je dobrá, takže podle mě je to dobrý youtuber, ale chtělo by to trochu zlepšit. Hlavně se divím, že od té doby, co začal točit, už má 100 000 odběratelů. Je to strašně moc, navíc on točí jenom asi tak 5 měsíců. Takže vážně jako za 5 měsíců je to opravdu moc. Takže já vám děkuju, jsem zvědavý na vaše komentáře, co budete psát vy a to je všechno. Tak my se s vámi teda loučíme, pokud se vám teda náš názor líbil, tak určitě dejte like, odběr a koment a já a my se vlastně, ano my. A jestli se vám video nelíbilo, tak si dislike nedávejte. Takže se mějte a zatím. Choo!